Ahoj, já jsem Jirka Klement z Gaffers Diffu a dneska se podíváme na Litolight 5C, oblíbené minisvětlo, které udělá velkou spoustu práce. Minisvětlo je něco, co se vyplatí mít pořád při sobě a pak vás překvapí, kolik pro něj najdete využití. Na takový opravdu rychlý joby ho nosím v té přiložené brašničce normálně přidělaný na opasku a mám ho pořád při sobě, abych ho mohl kdykoliv vyndat a kdykoliv rychle někam doplnit nebo použít, něco přisvítit. Já osobně ho nejčastěji používám, takže ho dávám někde do pozadí, abych někde doplnil nějakou barvičku, protože to světlo je RGBVV, takže umí všechny odstíny světa a samozřejmě všechny stupně Kelvina na normální bílou barvu. Vzhledem k malé velikosti je to světlo poměrně hodně ostrý, ale i dobře směrově kontrolovatelný. A samozřejmě světlo umí spoustu efektů, takže všechny různý majáky, blikačky a různý takovýhle věci dělám tím světlem. Typický příklad, točili jsme takový rychlý projekt Run and Gun, děti si hráli v maketě bagru, chtěli jsme to nějak podpořit, takže světlo má na zadní straně magnety, cvaknul jsem to tam na strop, zapnul oranžový maják a hnedka jsme měli na jejich obličejích nějakou interakci s tím modelem, který vlastní maják měl, ale ten by jim nesvítil na obličeji, takže jsme to tam doplnili, tak, aby to pro kameru vypadalo přirozeně. Několikrát jsem ho lepil i do lampičky, když jsem neměl druhou pavobalb, o té se budeme bavit příště. Každopádně tím, že obě dvě světla jsou Nunlight, ovládají se stejně, tak umějí všechny stejné barvy, nebo umějí všechny barvy, to znamená, že i stejné barvy, tak není problém se synchronizovat k sobě. A když jsem potřeboval druhou lampičku, do které jsem neměl žárovku, vlepil jsem tam právě malý 5C. Úplně podrobnou recenzi na tyhle světla dělal Petr Špetla, takže na to určitě mrkněte a já půjdu dál. Teďka si popíšeme tělo toho světla. Fyzicky je velký asi takhle, takže vidíte, že je to opravdu prcek a váží jenom nějakých 140 gramů, což je nic, když ho máte v kapse, tak o něm ani nevíte. Světýlko má svoji vestavěnou baterii. Na webu Nunlight píšou, že na plný výkon zvládne až 90 minut a já mám osvědčeno, že na nižší výkony je to i mnohem víc. Světlo má USB-C, takže ho snadno dobijete z powerbanky mezi záběrama nebo klidně tu powerbanku můžete schovat k němu a pak vám poběží dlouho. Často ho napájím i nabíječkou z telefonu a běží prostě nepřetržitě. Na zadní straně světla jsou pod povrchem schovaný dva magnety. Jejich síla není obrovská, ale světlo udrží. Případně, pokud nemáte k dispozici kovový povrch, tak v balení k tomu světlu dostanete dvě kovové destičky, které můžete snadno přelepit gafou a nalepit i na povrch, který není magnetický a pak tam to světlo opět magneticky přidělat. Případně to světlo je tak lehký, že ho udrží i samotná gafa. Světlo má na zadní straně stavový displej, na kterém můžete zobrazovat základní informace. Z boku pak má tlačítka, kterýma se pohybujete v menu, přidáváte, ubíráte hodnoty. To jsem vlastně nikdy moc nestudoval a z vrchu je zapínací tlačítko a USB-C port, jak jsem zmiňoval, na nabíjení a napájení. K těm ovládacím prvkům vám to zase moc neřeknu, protože jediný, co jsem s ním udělal, byl jsem to zapnul, restartoval jsem Bluetooth, připojil jsem se na Nunlink. Poslední věc, co nesmí chybět, je ze spoda kamerový závit, takže to světlo můžete přidělat na různý Magic Army a veškeré takovéhle další příslušenství, případně dosáhněk blesku a tak dále, kdybyste ho chtěli použít na kameře. Nunlink a efekty. Už jsem o to trošku zavadil a ještě se k tomu určitě dostaneme v ukázkách. Světlo umí prostě všechny standardní Nunlink efekty. Tím, že je barevný, tak je tam spousta dalších věcí, jako třeba policejní majáky a takovýhle legrácky a srandy. Příslušenství. Nejzajímavější příslušenství je rozhodně přepravní pouzdro, ve kterém je světlo při přepravě bezpečí. Krom toho má vzadu poutko na opasek, který už jsem teda urval, a karabinku, za kterou si to cvakám na pásek místo toho poutka. Funguje to v pohodě a co jí tomu dodat. Vejdou se do toho i ostatní věci, prvky toho příslušenství, jako třeba tenhle ten softboxík, který vlastně ve výsledku není tak moc softboxík, jako spíš lantern, protože on nezvětší plochu toho světla a nezdifuzuje ho natolik, aby se z něho stalo měkký světlo, protože pořád je to hrozně maličkatý, ale udělá to, že to světlo se rozloží víc do stran. Takže v momentě, kdy to přesně někde magnetujete, jak jsem ukazoval, tak vám to může pomoct k tomu osvětlit větší plochu. Další příslušenství mi tady vypadl adaptér do sáněk blesku, kdybyste to chtěli umístit přímo na kameru nebo někam na klec nebo na nějaký jiný příslušenství. A poslední věc, kterou tady teď nemám, protože mám tady nachystanou na stropě, jsou ty magnetické plíšky, kterými to světlo pak můžete umístit kamkoliv, jak už jsem zmiňoval. Když jsem mluvil o tomhle softboxíku, tak si ještě můžeme ukázat, jaký rozdíl to světlo dělá z 1 metru, když svítíte na obličej jenom samotným světlem a světlem s tímhletím softboxíkem. Mezi volitelný příslušenství je i takový malý softboxík s E27 závitem pro našroubování do žárovky. Jeho označení vám přečtu je ASBD LL5C.
Je to prostě takový difuzér, do kterého to světlo strčíte, ono to bude něco změkčovat a můžete ho našroubovat do závětu. Myslím si osobně, že to bude trochu velký, že se to nevejde do úplně každý lampičky, ale myslím si, že pro lidi, kteří si nechtějí kupovat powerbulb, tak je to takový dobrý doplněk, jak víc využít to 5C. Bohužel součástí dnešní recenze bude i negativum, na který ale jako recenzent prostě musím upozornit. Je to věc, kterou jsem vypozoroval, myslím si, že je to softwarový neduch, který snad inženýři v Nanlinku brzo odstraní a nebudeme se k tomu muset vracet. Je to věc, když s tím světlem svítíte na 100%, tak máte k dispozici všechny barvy světa. Když ale svítíte jenom na pár procent, tak se ten mixing těch poměrů, protože tam jsou RGB diody, to znamená 3 a jejich poměrem se vytváří všechny ty ostatní barvy. To znamená, že jedna dioda svítí třeba naplno a na pár procent se k ní přidává dioda druhá. Ve chvíli, kdy ale tohle celý snížíte dolů na úplný minimum, což je myslím pod 10 nebo pod 20%, tak se vám začne projevovat to, že ta jedna dioda je v poměru už jakoby pod nulou, takže zhasne a vám zbyde už svítit jenom ta jedna, což může dělat úplně jinou barvu, než chcete. Když to teďka ukážu, tak vidíte, že když to dám naplno, tak tady máme nějaký odstín takový jako červeno-oranžový, ale když tím jedu dolů a minu 25%, tak je z toho najednou čistě prostě taková jako fialová. Jo? Když jedu nahoru, vidíte, že se to mění. Já vám to pak ještě zkusím asi ukázat na nějakých B-rollech, ale jsou barvy, kdy se vám pak stane, že vám prostě svítí jakoby zelená místo oranžový nebo nějaký nežloutlý a ten mixing prostě nefunguje tak, jak má. Teď jsem to našel. Tady vidíte, že mám nastavenou oranžovou, mám tam nějakou hue hodnotu 32. A když jsem na 100% svítí krásná oranžová, tak jak bych jako chtěl, ale když jdu dolů pod nějakých jako, najdeme to, ať to vidíte, pod nějakých 25%, tak najednou začne převládat zelená, když jdu na 10%, tak už mi svítí jenom zelená místo oranžový. Tak doufám, že se to brzo vyřeší nějakou aktualizací. A mrkneme se zase na pár příkladů využití, který jsem nazbíral za půl roku, co mám tohleto světlo ve svém arzenálu. První video je spot pro holbu, kde jsme ho používali na podsvícení skříněk s půl litrama, kde mimo jiné jsme měli použitý i pavotuby. A je super, že všechny ty světla jdou synchronizovat na stejnou barvu světla, tak aby to prostě vypadalo stejně. Další příklad využití je, jak jsem říkal, typický, vlastně jsem vám to tady ukazoval. Světlo namagnetujete do pozadí, tak abyste tam získali nějaký practical a zvětšili si trošku hloubku a vysvítili tam nějaký flek, který by byl jenom černá díra prostě. S produkcí Story Factory jsme točili videa pro Science Centra, kdy jsme objížděli Science Centra skoro po celé České republice. Byly to takový hodně run and gun natáčení, kdy nebylo moc času si něco jako připravovat a vlastně jsme ani nevěděli, jak se co kde jako vyvine. Takže tyhle ty bateriové světla společně 5C společně s trubicema pro mě byla jasná sestava, která mě pomáhala řešit tyhle ty situace, protože to jsou světla, které stačí jenom vyndat, zapnout a hned svítíte. Tady můžete vidět příklad, kdy jsme potřebovali v planetáriu nebo v jiném typu planetáriu vysvítit takový chodníček, aby procházející děti procházely přes nějaký zdroje světla a byly tam aspoň chviličku vidět. Další příklad je stejné natáčení, jenom Science Centrum v jiném městě, kde jsme potřebovali doplnit zase nějaké efektové věci a trošku těm dětem nahodit barvu na obličej, jak nám to zahraje. A to je za tohle prcka pro dnešek všecko. Já vám samozřejmě zase děkuju za shlédnutí a příště se podíváme na nějakou další vychytávku od společnosti Nanlite.